připravit. Pozor, start! Více než 70 běžců se vydalo na trať 6. ročníku městského běhu do Bruškou. Organizátoři připravili 2,5 kilometru dlouhý okruh. Běží se od Rýdlovy vily směrem ke Křovicím, potom celým vrchem Belvederu, zbíhá se dolů ke gymnáziu a Polickou se vracíme směrem sem zase k domku FL Věka. Několik kategorií. Pro děti jen krátká trasa, pro dospěláky 2,5, 5 a 10 kilometrů. Celou dobu po asfaltu. Závodníci se shodují, že dobružská trať je celkem náročná. Neřekl bych, že byl úplně nejtěžší ten začátek, řekl bych spíš ten poslední kopeček, takový ten poslední, já nevím, 50 metrů, ta zvedačka, pak už byl se běh do cíle. V hlavním závodě byl nakonec nejrychlejší Tomáš Mocek. 10 kilometrů uběhl za 35 minut a 14 vteřin. Byl jsem tady před 2 lety a časem si zlepšil o 2 minuty, takže fazona tam je. Za týden se chystám na Běchovice, tak doufám, že se poběžej. A jsem moc spokojený, líbilo se mi to. Počasí vyšlo dokonale, bylo to příjemné nedělní dopoledne. Vítězem je každý, kdo se zúčastnil.